Je sobota 2. prosince 2017. Před obecním úřadem jsou už připraveny dřevěné stánky, které jsou zatím prázdné, ale během zítřejší neděle se zaplní, stejně jako prostor před obecním úřadem. Velká část obce se jistě přijde podívat na rozsvícení vánočního stromu, které je spojeno s předvánočním, nebo chcete-li, adventním jarmarkem. Připravili jsme pro vás na dnešní odpoledne kulturní program, zpěv vánočních písní, vystoupení Jiřího Erlebacha a děti z naší základní a mateřské školy. Vážení spoluobčané, přeji vám všem příjemně strávené odpoledne v kruhu svých blízkých a přátel. Příjemnou zábavu. Těmito slovy k přítomným promluvila a jarmark tak oficiálně zahájila starostka obce Jana Pohludková. Úvod jarmarku patřil kapele Impuls. Vymyslel jsem spoustu nápadů, co podporujou hloupou náladou, a hodit klíče do kanálu, svět po zadku hostálu, v noci chodit strašit do hradu, a dám si tvoje housle pod bradu. Chodím posadu, hau, a úplně mrak holicky, sytem pro věc jak ložicky, vyrábím tu hradní záhadu. Já nechci skoro nic, já nechci skoro nic, já chci jen pohladit tvé lásky, hau. Prostor určený pro konání jarmarku se s přibývajícím časem pomalu zaplňoval. Kolem stánků to vonělo svařákem, vánočním punčem nebo smaženými bramboráky. V nadcházejícím programu se představil houslista a zpěvák Jiří Erlebach. Asi půlhodinový program, v němž zahrál i na panobu flétnu, Jiří Erlebach ukončil stylovou předvánoční písničkou. Vánočním stromku zářící světla svíček melí a sní, tak byl krásný ten o Vánocí. O Vánocí. Čas pokročil, kolem stánku je plno, každý se chce nějakým způsobem občerstvit či si zakoupit drobnost na památku. Vystoupení profesionálních hudebníků se těšilo zájmu diváků. Ovšem o program dětí z naší mateřské a základní školy byl přece jen o poznání větší zájem. Vánoce třpitivé, krásné a veselé, pozvolna blíží se vysněná neděle. Stromeček provoní celý dům z lehýnka,
jsme všichni u stolu, tatínek, maminka. To je to kouzelné. Všichni jsme spolu, u štědré večeře a jednoho stolu. Josefova rodina pocházela z města Betléma. Marie a Josef tam teď jeli, protože římský císař chtěl provést sčítání lidu. Marii se brzy mělo narodit děťátko. Po delší době dorazili do Betléma. Vánoční poselství, jež předcházelo rozsvícení vánočního stromu, přednesla paní starostka. Děkuji touto cestou všem, kteří jakoukoliv formou přispěli ke zkrášlení a rozvoji naší obce, obohacení kulturního, společenského i duchovního života. Přeji vám víc hezčích dní než těch horších, víc lásky než nenávisti, víc hojnosti a radosti než smutku. Přeji vám i vašim rodinám hodně úspěchů v osobním i pracovním životě. Šťastný a veselý nový rok, milí spoluobčané. A nyní zazvoněním zvonečků rozsvítíme náš vánoční strom a otevřeme tím nádhernou dobu adventu. Thank you.